Pražská Sparta musela v posledním kole sezony 2012-13 porazit v malém derby Duklu a navíc doufat v zaváhání Plzně. A vše proto udělal i Lukáš Vácha, který po 14 minutách hry poslal svoje barvy do vedení. Dukla ovšem mohla rychle srovnat. Po daleké rozehře od brankáře nakonec Nestor předal balon Borkovi, ale s jeho technickým pokusem si Vaclík poradil. To hostující brankář Rada si následně musel poradit dvojnásobně. Nejprve ho ohrožoval Hušbauer a za okamžik se k další střele dostal Krejčí, ale skóre se neměnilo. Ve druhé části domácí pokračovali v dobývání dukelské branky, což se následně i povedlo Václavu Kadlecovi a Sparta tedy vedla o 2 góly. Třetí zásah přidal opět Václav Kadlec, ale ten Štítek v klidu svůj úkol splnili. Ovšem Plzeň stejným výsledkem vyhrála v Hradci, ale Letenským tak zůstává jen druhé místo.